I dnes se na vás těším v přehledu dne. Svátek má Regina. Povíme si, kolik jí v Česku žije. Máme mezinárodní den čistého ovzduší za modrou oblohu a povíme si víc k horoskopu, a to k svádění. Jak postupovat, když chcete upoutat pozornost jednotlivých znamení. Jste přehled dne, dnes 19.55 na twitch.tv kanál Dámo zprávy.